byl dobře zapsaný JZD. No jo, to je hodnoplatný, víte co? To nemusíte říkat. Jestli tak třeba technikérů, ano, samý problémy, 3 kobily, já jsem jezdil toho nejmladší, no, tak to mi nemusíte právě pohádky, jak jsem se študoval. Nedám dopustit, tak měli 2 těžký, a ten byl oborování brambor, takhle obličky, to jsme hodili pořád. Já vidím, to začne. Výborně. Bez trestných bodů to byl Tomáš.